Nainstalovat Python na Windowsech je docela jednoduchý. Stačí si otevřít zadání úlohy, to už nejspíš otevřený máš, a kliknout na odkaz pro stažení Pythonu. Tak. To bude nějakou dobu trvat. Nejsem si jistý, jak dlouho to bude, ale jo, to se dá. Tak počkáme. Je to verze 3.5.4, v té sérii 3.5 je nejnovější verze momentálně 3.5.7. Za sebe bych zvažoval, jestli nemá smysl jít do té 3.5.7, protože je docela dobrá praxe stáhnout vždycky nejnovější možný software, nejnovější možnou verzi. Je dobrý držet se té 3.5, protože když by člověk nainstaloval něco jako 3.7 nebo tak, má tam funkcionalitu, která v té... Jo, default. Která v té nové verzi je, ve staré není a potom ve vyhodnocovátku na webu nebo tak, když použijete nějakou tu novou funkcionalitu nevědomky, tak se budete divit, proč vám to nefunguje, že jo. Při instalaci tady byla volba, jestli přidat do PAV a já jsem zvolil, že ne. Já si myslím, že je to celku jedno, co se vybere, ale asi lepší nechat ten default. Z hlediska dalšího použití, to znamená otevřít jednoduché vývojové prostředí idle, to vyjde na stejno. Tak jo. A teď by asi stalo za to zkusit to spustit, takže Python 3.5, idle, mám tady i 3.4 z dřívějška, tak teďka spustím tu 3.5 novou. Tak, tohle je REPL, to znamená interaktivní interpreter Pythonu, kde je možný napsat nějaké výrazy, třeba jo, to je česká klávesnice, tak já si dám anglickou 3+4 a dostanu výsledek, nebo klasika Hello World, to znamená ahoj světe a vykřičník, ten bude tady. Tak. Tady se ukazuje vždycky výsledek vyhodnocení výrazu, který jsem napsal. Když bych chtěl spouštět skript ze souboru, tak to udělám takhle. Řeknu, že chci nový soubor. Tady na jedné straně mám ten interpreter a na druhé straně si dám ten soubor. Tak. A řekněme, že chci udělat ten Hello World znova, to znamená, že jsou vozovky. Ahoj světe. Ahoj světe. A křičník. A teď ho chci spustit, takže i v textu je napsaný F5, nebo můžu zmáčknout run. A je potřeba uložit, takže řeknu, že chci uložit. A já jsem si teda udělal složku na ploše. Takže přepíšu, když jsem to zkoušel předtím, co už to mám. Tak jsem uložil. Tady se vyhodnotilo a nevypsalo se nic. To je proto, že když v tom interpretru
dávám, při každém řádku dávám výrazy, tak se uvažuje výsledek výrazu, ale výsledek vyhodnocení nebo spuštění souboru, to není nic, je potřeba použít příkaz print. A správné závorky. A teď, když to spustím znova, takže F5 a uložím, tak se to ahoj světe vypíše.